já tam mám takový. Mám tady já někde ten foťák. Že já si ho prohlížela. No díky. Ty vole. Jsi fakt nechutnej, ale jestli ti stojí prdel. Protože ti čapa. Stojí jo, tohle je postavený jo. Tohle je postavený jo. No není, ale jak se říká, co není, může být. Chceš vidět? Čaba, sdělej, postav to. Ne! Tak to chceš vidět nebo ne? To bylo jenom takový jako... Ale já si to dělám sama. Už. A třeba zůstal na ocet. Čaba, asi budu nemocen. Třeba pojď. Kam jdeš?